Ono, jestli to spočítáš nebo se podíváš na ty kluky, odeštěj si ten věk, tak vesměs tady jsou kluci, se kterými se tady hrála ta éra, kde se vyhrávalo, takže asi bychom zase hráli dobře. Úplně parádní, jako velký dík na to měl Bedínka, který tady díky jako jeho kontaktům a jménům se hnal takovéhle hráče a je to fantastický. Prostě naposled jsem rád, že u toho mám kluky. A bylo tady velice silný pouto toho jádra, který tady bylo pohromadě a hrál se tady neskutečný hokej na základě toho, že jsme byli super parta, takže na to vzpomínáme. Kdykoliv se potkáme na pivu nebo takhle v kabině, tak si to vždycky připomeneme. Gólově exceloval v dresu Slavie Roman Červenka, nejproduktivnější hráč letošního světového šampionátu, který dal 3 góly. Slávistům ale pomohli k výraznému vítězství i výborné výkony brankáře Dominika Furcha a skvělé pasy Jaroslava Bednáře. Ten je stále ve výborné kondici. No, já nemůžu být 2 dny bez pohybu, takže já chodím na tenisy, chodím na ledy s klukama a fotbalistama a hraju aktivně fotbal 3. třídu, takže nám teď začala sezóna, tudíž já toho pohybu mám dost. A já bych 2 dny bez pohybu bej nemohl, jako to by se mnou úplně doma vydržení nebylo, takže já se musím hýbat. Ale tady to je prostě po vlastně 9 letech jsem oblík slávský dres s klukama, který jsem začínal a teď tady povídáme v kabině, povídáme se k ty začátky, že já jsem tady byl jako zobák, když jsem sbíral puky a je to úžasný, já se užívám, že kluky jsem strašně dlouho neviděl, že se můžeme pokecat a že tady můžu vlastně být u Tomby s Bedínkou na jejich rozluce a oba mi dali hrozně moc, oba že na mě byli přísnější jako na mladýho a to k tomu patřilo, ale teď jsem rád, že tady můžu bejt a u tohohle zápasu oblíknout znova červeno-bílej dres. Hlavními postavami týmu Hvězd byli David Pastrňák, který dal 2 góly, Petr Mrázek, Martin Nečas a Jakub Voráček. Ten poctivě objel v 6 dnech všechny 3 velké exibiční zápasy. Tak je to asi teď, cítím se nejlíp, co jsem cítil zatím, takže je dobrý, že se posouvá dopředu místa dozadu, takže jo, je to dobrý, je to zábava, kluci ze Slavie hrajou trošičku líp, je to vidět, že těch aktivnějších hokejistů mají trošičku víc než my. No. Na utkání se přišel podívat do Edenu i trenér české reprezentace Kari Jalonen. Bavili jsme se před zápasem, tak uvidíme, jestli na ně udělám dojem, jestli dostanu pozvánku příští rok, ale nejsem si moc jistý. V zápase se znovu objevilo i několik bývalých fotbalových reprezentantů. Dres Slavie samozřejmě oblékl Vladimír Šmicer a ke gólu měl hodně blízko. Já jsem nedal góla, já jsem nahrával jako pěknou asistenci. Vymazal jsem ten mínusový bod z první třetiny, takže jsem spokojený. Po 2 třetinách jsem na nule, 1 asistence, takže jsem spokojený moc, protože dneska jsem tam jako jediný fotbalista v našem týmu, takže je to frkot. A vlastně kluci jedou na 3 pětky, tak mě vždycky někam dají, abych si trošku zahrál, ale je to paráda, je to hezký to vidět, takže jak oni to hrajou a baví mě to. Po 2 třetinách Hvězdy prohrávali o 5 gólů. Na 3. část přichystali překvapení. Brankářskou výstroj oblékl David Pastrňák. Je to o 5 gólů, což je hodně, no. Tak uvidíme, my jsme si přichystali teď překvapení na 3. třetinu do brány, tak se na to zvědavý. O, tak Bedinka mě oslovil, já chodím s fotbalistama párkrát do brány a jednou týdně. A Berenka tam chodí, takže mě oslovil, jestli bych chtěl a první jsem váhal, ale samozřejmě super akce, takže jsem se rozhodl. David Pastrňák ve výstroji zapůjčené od Petra Mrázka v brance začal vynikajícími zákroky. Jo, tam jsem ještě povedl, tam jsem měl ještě sebevědomí z těch fotbalistů, jak chodíme na hokej, ale pak jsem dostal blbý gól a šlo to se mnou z kopce a fyzicky už na to nebyl dobře, takže tam jsem ještě měl sílu. No. Nakonec David Pastrňák inkasoval 3 góly, brankářské řemeslo si ale užil dosyta. Bylo to dost náročné, bylo vedro v té bráně, podle mě jsem shodil tak 10 kilo, čau brašku. Ale bylo to náročné, jak říkám, byla dobrá atmosféra a bylo teplo v hale. Při trestném střílení vychytal i fotbalového kanonýra Vladimíra Šmicera. Já jsem chytával jako dítě vždycky na betonu, ale na ledě jsem byl 3x, tohle bylo podle mě 3. vystoupení na ledě a normálně jsem si vzal hráčský brusle, takže je to stejný, akorát máte 30 kg navíc. Po Žďáru a Letňanech se v Česku hrála už 3. exibice v 6 dnech. I v Edenu hokejisté nadchli. Zápas nabídl výbornou atmosféru, krásné góly i slzy v očích loučící se dvojice Jaroslava Bednáře a Marka Tomici.
atmosféra je výborná, přece jen vzpomínám na to, jak fanděj Slávě do toho, takový ty pokřiky, to tady prostě k tomu patří a vzpomínám na ty léta, kdy jsem tady hrál a i nějaký fanoušky, který vlastně tady jsou pořád ty stálice, jsem rád, že tady pořád jsou a myslím, že se to povedlo a že se všichni užívají. Na druhé straně proti nám jsou vlastně kluci, který proti mě 20 let nastupovali, který třeba Vanta tady i hrál, že jo, takže se známe, potkávali jsme se, takže je to krásný. Pak dáme pivko a bude to plně vyvrcholení. A bude diskoška.